Máte všichni mezi bokama? Tahle ta dvojice modrá má babu, co je u mě, pozor na ně. Tak tady bílá tady děvčátku to spadlo. Bílá honí. Jdeme si zahrát honičku, všichni máte mezi sebou noviny, musíte je teď držet mezi rameny, jakmile vám vypadnou, získáváte babu. Dobře unikáte. Bílý holčičky mají babu. A červený kluci. A modrý. Nedrž si to rukama. Tak. A bílá. Červená tady kluci. Zmrznout, všichni zastaví. Mezi boky, teď si dáme noviny. Šup, nenech se chytit. A červený tady. A holčičky tady tři. Držte, chyťte se. Zmrznout, poslední varianta. Držte to pořád. Sebří. Tady. Ano. Modrá. Máte babu? Ne. Tak tady červená, černá pořád honí. Ano, modrá. Modrá honí. Červená, černá.